Takže jo, já vás všechny vítám zpátky u hry Prince of Persia, Warrior Within. Moje jméno je PeerCZ a skončili jsme tam, kde jsme skončili předchozím partu, jak logické, že? A co se teda v minulém partu událo? Tak, získali jsme nový meč, to si můžete všimnout podle toho meče, co máme na zadech. Dále jsme získali schopnost Recall, která nám umožní vrátit čas, když princ zemře, ale jen pouze na několik pokusů, teda pokud nám jako nedojdou ty písečné sloty v tom princově amuletu. A poslední věc, kterou jsme získali, je life upgrade první. To můžete poznat podle toho prodlouženého life baru. Taká ta modrá čára, která se tahne do kolečka kolem toho princova amuletu. A myslím, že bychom mohli jít dál, ať zase tady neprokecáme nějaké ty minuty. Tak. Tak jo, tady vidíte, že se nám objevili noví nepřátelé, kteří jsou tací uřvaní, jak slyšíte. A to jsou tací pěruni trošičku, protože oni se snaží od vás dostat co nejdal. A já mám na ně takovou taktiku, že já se postavím, počkám, až se jeden přesune a hodím po jednom takhle hezky zbraň. A tíhle nepřátelé jsou též nebezpeční, hlavně v tom, že oni po vás dálky můžou házet nože. Což mě kdysi opravdu hodně štvalo. Že jsem ještě nevěděl, jak se tady blokuje v té hře a hodněkrát jsem prostě schytal od nich ranu tím nožem. A vidíte, že tady už ta cesta do vchodu do pevnosti už je opravena, že jsme v minulosti. A v současnosti právě ona opravena nebyla. Tak. Jo, trošičku mi tady teďka komplikuje situaci ten stínový válečník, nebo jak on se jmenuje. Ano, já vím, že jsi všude, nemusíš mi to říkat. A pěkně, to se mi... Ježíš, ale tohle už nebylo pěkné. Tože, že tě volá... tvoje čepel? Tak. Počkej. Teď si zaberu zbraň. A hned ji hodím tady po tom stínu, tak pojď. Ty hej, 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 jaký Matrix, ty hej. To se si myslíš, ty nejsi Neo. Jo. Spurt stejné nože, že nebudeme žádný potřebovat, takže jdeme dál. Tak. Škrat, kolik máme životu, jen se tak podívám. No, na to kolik jich tam bylo, tak docela slušně, skoro nic nám neubrali, to už se pomaličku do toho prince dostávám. Tak, a jdeme dál. Tak. Tady je to tež také nebezpečné, docela. Aspoň pro ty, co s touhle hrou určitě začínají. Tak. A jo, takže tady je ten otočený zády a neví o nás, takže to hned využijeme a hodíme ho tady na tyhle bodáky. Tak pojď. Goodbye. A máš to. Dobře, že tady není zobrazené to, jak se tomu říká, ještě napíchnutí na ty bodáky, když už tady jsou ty brutální scény, jako třeba useknutí hlavy, rozseknutí vejpůl, rozseknutí vejpůl a potom ještě rozseknutí jako v břichu vejpůl. No. Se mi to líbí ty animace. Tak. Ne, myslím, že teď se nacházíme v místnosti, která se jmenuje Central Hall, která bude v pozdější fázi docela důležitá pro tuhle hru, abychom mohli postoupit někde, ale nebudu spoilerovat, já moc dobře jim odsede. A tady si vyzkouším svoji taktiku, pokud ji teda nějak nesfailuju. Vždycky mi to tu vyšlo, že aspoň jedno nepřítele jsem vždycky zabil tiše. Doufám, že se mi to povede. Tak pojď. Zničte ho! Já zničím vás! Očkejte. Tak. Počkej, zreseknem tě vejpůl. Tak pojďte. Kontrachvat? Tobě tež dám kontrachvat a ty už dej pokoj. Tak, po tebe hodíme zbraň. Jo, ty máš docela... Jo, myslím, že jsem ji už zebral, myslím na té lodi, ale teď nevím tu zbraň, tak já si ji pro jistotu radši vezmu. A pěkně! Jak se ještě smál na nás. Ta jeho hlavička, tyjo. Ježiši Kriste, to je brutalita, to je brutalita. Tak, co máme tu? O, to je palcat.
To je sekira, jo, toto. To vypadá jak palcat. Ale co, tak máme odemknutou zas novou zbraň. Tak, tady si to uložíme. Mně se to líbí, jak jsou tady ty fontánky často, tyjo. Aspoň nemám nouzi, že když se zabiju, tak budu muset začínat někde daleko. Tak. A co tu musíme, jo, musíme se dostat tam na ten balkonek, myslím, že cestu bych si měl ještě pamatovat, takže jdeme na to. Už jdeme, jo, fajn. Tak. Jo. Ne, to už je moc. Tak. Tady hlavně teďka nesmím vyšplat hodně vysoko, protože z vlastní zkušenosti vím, že prince zabije. Jo, takže to bylo teďka dostatečné, ta výška, aby se mi nezabil ten princ. A tady na ten balkonek se můžeme teďka dostat dvěma způsoby. Buďže se podíváme tady takhle hezky na ten balkonek a skočíme tam s princem, ale je to takové riskantnější, když to vypadá jednoduše. Já radši tady použiju tady, že prostě princ přeběhne po stěně a chytne se. Podle mě mám větší jistotu, že se mi tam princ zachytí o to zabradlí. Co ty tu šaškuješ za tím zavěsem. Počkej, tu zbraň jsem už měl, tak ti prokřupeme krk. Ano, recruit. Co máme tady za zbraň? To jsem už měl, takže nechci. Tak jo, tady zase nějaké pastičky. Škat. Ne! To jsem nechtěl. Ještě jednou. Těsně kolem mě to projelo a jako, dobré, v pohodě. A to se mi líbí, že mě to takhle minulo. Tak. Yeah. A tam je dole nepřítel. Opět otočený zády, takže to potichoučku. Tak. Tak jo, a teď tě odkop... Ne! Já jsem ho chtěl odkopnout tam. Tam odkopnout do té propasti. O ty, teď to bylo těsný. Ježíši Kriste, to je čím dál tím těžší už tady, ale tak mě by to problém dělat nemělo, tyjo. A už to začíná tady trošičku přituhovat na to, že to je teprve třetí part. Tak. Ježíši, proč vždycky se promáchnu? Já to nepochopím prostě toto. Jo. Nemusí si tu vytahovat princi, že se už setkal s horšími nepříteli než tady. Tím. Tak. Jo, tak. A tady tyhle ty bodáky tež nemám moc vlastce, protože... Takže když takhle po nich proběhnete, jo, tak oni se takhle začnou hýbat. Myslím, že jste to mohli už vidět v tom prvním live upgradeu, jak jsem tam... Jak mi to tam napíchlo. Myslím, že v předchozím díle, jako v Sense of Time, když jste takhle tiše prošli, takže vás to nenapíchlo, ale vypadá, že tady nás tvůrci hry o tuhle možnost ošidili, což mě teda mrzí, mě se to líbilo. Tak jo, tak teď si vybrat správnou chvilku a projít přes ten valec, takže teď. Co je? Ono se to zaseklo? Lol. Zasekli se bodáky. To se mi líbí. Tak. Tady tuhle pasáž nemám moc vlastce, za chvilku uvidíte proč. Měl bych tu ženskou hned najít. Určitě běžela pro další posily. To určitě, princi. Jo, tak tady tohle už vidíte hned první důvod, proč tuhle pasáž nemám rád, že se tady objeví prostě nový nepřítel, taková ženská, která když dostane možnost, tak ona vám prostě vyskočí na krk, teda na krk na záda a prostě vás začne tam, začne vám prostě sát krev jako upír, taková akrobatická upírka. Tohle jsem nikdy neměl prostě rád, takového nepřítele v té hře. Nějaký nový palcat. Počkej, já to chci natočit. Tak. Ne! Ježišma... Au. No, konečně.
Tak a já mám teďka za to, že tu někde byla artwork druhá, takže se pojďám, myslím, že někde tady na těchto ostrovcích. Jo, vypadá to, že mi paměť ještě slouží na tuhle hru dobře, na to, že jsem to už nehrál asi tak 2 roky. Tak a máme tu ještě někde něco ukryto, jo, tam je nějaká zbraň. Doufám, že je nová, že se mi zase v galerii zbraní odemkne něco. O, nějaká vidlička. To je sekira, jo, tahle vidlička, jo, si děláte srandu. Jej. Tak jo, takže jdeme tady. Tady za chvilku budete vidět druhý důvod, proč prostě nemám rád tady tuhle pasáž. Tak no, víte, takhle se dá ještě využít tež ta první osoba, že když prostě se vám prý se dokáže otočit, tak se prostě přepnete do té první postavy, teda osoby, zmačknete dvoj TV a on se vám princ otočí. Tak, je to silná spojná na házení. Počkej, ty máš zase ten palca, ten už jsem měl, takže tebe si schodíme. Tak ses tam dostal na to, ještě takhle se zotočil divně, princi, neprobugovej mi tady a žádné glitche. Rozumíš? Tak jo, pojď. To je obarva. Dobře, ještě jedno kombo, které se dá udělat. Tak, ufíkneme hlavičku a pěkně zase další zpomalený pohled, myslím, že už druhý dneska. A co si máme, palcat meč. Mně se strašně líbí ten meč od těchhle nepřátel, tak já si ho vemu. Já jsem prostě na něho zvyklý, vždycky jsem tady s ním bojoval, s tím mečem, takže... Tak se budu držet svých starých tradic. A zase ta ženská tu, snažím to. Ale máš nový ten, nějakou novou zbraň, tak to si od tebe vezmu. Takže si tě hezky uškrtíme, podíváme se, co tu máš, ale myslím, že to je nějaký nůž nebo něco. Jo, nůž. Počkat, a co je tohle? A, nová sekira. Super. Já jsem říkal, budu tady chodit po zbraních jako hladový pes, takže se fakt jako nezlobte, že tady budu prostě furt si rozbíjet ty stojany na zbraně a koukat, jestli už máme nějakou. Já říkám, já si chci otevřít tu Artwork Gallery, abych vám potom mohl na konci téhle série, teda jestli se tam dostanu, abych vám ji mohl ukázat. Au. Počkej. Vejpů tě přesekneme. O, snad první záběr takhle, že princ přesekne někoho vejpů. Tak jo. Teď si vemu asi nožík, protože nožíky jsou dobré na dálku, když chcete někoho sejmout, když prostě chcete po něm hodit zbraň, tak nožíky jsou podle mě na to tady v téhle hře nejlepší. Třeba hned tady na tuhle možnost. No, když tady stojí ještě k tomu na trámu, tak když po ní hodíte meč, tak to přece, tak to nemá šanci ustat. No ne, jak tobě nejdu, tak pojď. A pěkně, to byl pěkný záběr. Jestli tu nenastane nějaký mega epic fail, tak to by byl pěkný záběr tady v téhle hře. Jo. Co nás čeká tady? Tak, je tu něco, jo, zas ta ženská. Tak s tebou to hned, udělali jsme s tebou krátký proces do propasti a jdeme dál. Tak. Tak. Co tady? Ježiš, zase ten stín. Ne, ty ne, ženská. Ne, co to dělám? Ale ženské keci. Hej, ty. Tyjo, ty mi... Tak jo, teď na chvilku ochromíme a postaráme se tady o ten stín, protože on mi tu leze na nervy. Ne! Počkej, ti ušmíknu hlavu, jestli to jde. Nejde! Jak to, že to nejde? Vždycky to šlo. Bože, drž už hubu, ženská. Jako, jak jsem říkal, já v reálu ženským nenadávám ani jako nebiju, ale tady v téhle hře to je prostě výjimka. Tady se budeme s ženskými být hodně často a počítejte s tím, že mě tady někdy ty jejich keci už prostě polezou na nervy. A nejenom od ženských, prostě od všech enemies tady v téhle hře. Tak a tohle byl druhý způsob, jak tuhle ženskou zlikvidovat, když stojí takhle na trámě, takže nemusíte jenom po ní házet zbraně. Pokud ji nemáte, tak stačí jenom k ní přijít,
ona potom ku vám taky přijde, takhle skočíte, ona se promáhne, jo, trefí se vedle a vy můžete potom seknout, protože zavravora a je tábo. O, počkejte, ženské. O, pěkně. Hned ze žloutla chytla žloutenku, takže jich hned ušmíknem hlavu. Tak pojď. Ježiš, úplně mimo. Tak teď tě propíchnem. Ježiš, tyjo, to je mršná potvora toto, počkej. Dám ti double kopačku, jenže to by se musel povést, tak ti dáme kopačku, když stávám ze země. Tak. A, tak jsem udělal s tebou tohle, nevadí. Tak jo, teď tady jsem chtěl jít jen pro artwork truhlu. Teoreticky jsem tu ani nemusel jít, ale říkám, že tady jdu po všem, co souvisí s artwork galerii. Jako, že jdu potom jak hladový pes. A teď zataneme tady za tuhle paku, čímž si otevřeme tady tuhle z tu bránu. A kam můžeme jít dál za ženskou. V černém. Takže se hezky tady skočíme a sjedeme si po jak se tomu říká, závěs. Tak, tady je, tu je další závěs. Tak. Uiii. Jo, musím se zmínit, že když jsem to dal poprvé, tak já jsem nevěděl, že tady ten závěs je, prostě já jsem prostě nebyl schopný zmačknout cečku a podívat se, jestli tam ten závěs je. Já jsem tady prostě vždycky skákal tam z toho vršku, jo. Já jsem si říkal, proč se mi tam ten princ prostě nezachytí, že on prostě si vždycky praští a spadne na ty boraky, tak teď už to vím, tak když jsem to hrál, tak byl jsem ještě malý a blbý, když jako nevím, co jsem teď. Tak, o, fontánka. Tak jo, tady si to uložíme. A myslím, že tady to ukončím. Nevím, jak dlouho jsem nahrával, ale nechci pokoušet nahrávání, protože předtím se mi to jaksi začalo sekat v nepovedeném partu a říkám, nechci to pokoušet, takže tady se s váma teda rozloučím, takže pokud se vám to video líbilo, tak určitě dejte like nebo napište komentář a pokud se vám to až tak moc líbilo, tak určitě dejte odběr, já budu jenom rád. Tak jo, nebudu to zdržovat a uvidíme se někdy příště u dalšího partu na Prince of Persia Warrior Within. Takže zase někdy. Zdarec.